Na d.cz/advent. Sledování tohoto pořadu vám přináší Gaspar. Gaspar k léčbě nadýmání, bolesti psycha a pocitu plnosti. www.gaspar.cz. Ať jste na gauči, nebo třeba v křesle. S e-shopem Dr. Max teď máte čas na sledování oblíbeného pořadu. E-shop Demax.cz. Abrakadabra. Vypněte u svého oblíbeného pořadu a užijte si opravdu klidné svátky. Datard. Každý den talíř, ať máme celý rok dost peněz. Samozřejmě. Poklidné svátky a šťastný nový rok vám samozřejmě přeje Raiffeisenbank. Pappa älskade kaffe. Vill du ha kaffe?